Takže zdravím vás, milí diváci, vítám vás u hry Confrontation a moje jméno je Smety. Podíváme se na tuto hru trošku víc zblízka, zdá se mi, že to bude asi nějaká bojovka. Takže dáme si New Game. Dáme si Normál. From the outpost of his commandery at the gates of the Ivory Dunes, Seret, the commander of the Griffin Templars. Takže, tady máme nějakou ukázku, jo. Absolutně netuším, co tady to bude za hru. Hra, že to bude asi nějaká bojovka, doopravdy netuším, takže se na tuto hru podíváme každopádně. Takže máme meč a jakousi hůl s kolečkem uprostřed, nebo spíš s kolečkem na vrchu. You don't say. Understood. Aha. So be it. To je on zabít jako jak. In the name of Merin. What the fuck? The fuck? Ježi, tomu mi spadly zvuky. No já se z toho jednou pícnu. No ještě zvuky mi vypadnou, no to je úplně super. Ale teda absolutně nezačnu, co teda mám dělat a... No co dělat to? Jo, každopádně, zabijeme tady toho crossbowmana, to je... kušišník, aby se tomu nějak tak rozuměl, že jsme... Jo, rozpustí se v krvi. Vlastně vůbec tomu nerozumím. Ale taky přečet, to je hlavní. Máme 1250 životů. Tak a tady bude nějaký velký mák, má dva meče, takže bacha na něj. Vůbec tam je zkoušej ninjo, já mám... Tak jo. Takže takhle asi. Jupi, on je se mnou? To je nějaký chuj. Já nevím, ale vůbec čím jsou... Jo takhle, Y-kem se otočí, jasně. Jo takhle, teda máme mapu, jasný. Jo, teďko někam jdeme. Takže tamhle vidíte jako gorilu, tamhle vzadu, kozu na monitoru. No, to je jedno, prostě vzadu taková gorilka. Opravdu ta gorilka, takže my jdem dolů. Jo, máme spolu nějakýho? To je Darius, Leech of Legend, ne, řekl jsem na tyto útoč. No, jo, jasně. Tak, teď oba dva na tyto, crossbowmana. No, to je to dost těžký, a nedá se nějak inventář? Jo, dá. Skills. Weapon, jasně. To jsem nechtěl. Vyrál mi skáče všechno. Každopádně jdeme dál. Tak ty vada. Tak tady nějaká gorila, tak se vám, já jsem říkal, že to nějaká gorila. Ty vole. No, oba dva do ní běžte. No a ty vado. Vůbec healnou, no a ty dej. Třeba tohle, no a teď bouchne do země jako Gidesa, ale a... BOOM! A teď, urč! What? Oh yeah, kritika! No ho zabijte! Die, Mr. Spidey, die! Jo, už je dole. Takže... Dobré. Až jdeme dál, každopádně my nezastaveme, my jedeme furt dál, ale... Ta mapa se zdá docela... Docela hodně velká. My to probudeme tady horem, protože přeci jenom. Proč ne? Že jo? Takže probudeme to tudy. Každopádně tato hra byla, myslím, že z roku buď 2010 nebo 2013, vím, že je to rozmezí 3 let, ale nějak tak přibližně mezi tím to bude. 2010-2013, to opravdu netuším, ale nějak tak přibližně. Tato hra mě velice za... On běhá kolem něj. Běhá, mrtvolka, už ho by se mohl poživit.
Jo, takže když jsme 4, no ty vado. Jo, v agonii, jasný. Takže už jsme 4, bacha na nás, my už jsme 4. Takže... Já se to jinak nečím, sice to tak stojí, když tak zápně tak v té vteřině, kdy já to takhle tvarou dělám, nebo kdy já to přeskočím. A každopádně, teď je nám nějaký safe asi, hádám. Takže to přeskočíme nějakou animaci, tady to mě nezajímá, tvaru, to absolutně ne. Truhla, to už mě zajímá. To už je zajímavější, ty by mohla být za to, ale já čapnu za to, mězím, ale už jenom slyšíte. Takže... Jo. A co v tom je? Bandáž! Hojďo, bandaj! Jasně, víte kouzelnice, takže ta půjde. A zautočí do něj. Ta půjde a zautočí do něj třeba. No ty varo, každopádně, jako, je to výborná hra. Přijde mi to trošku jako Diablo 2 s lepší grafikou, co říkáte? Mně to teda přijde. Úplně Diablo. Hele. Bacha, velký pes. Musíme útoč na něj, do prčic. Ty jsi hybrid a ty jsi... Dasiatis, jo, to bude určitě mutant, já to poznám, no, Dasiatis to je určitě mutant, to se pozná. Žijde tady stří nějaký ohnivý kulky. Utrefal jsem hybrida jednoho. Tak, hybrid dostal docela čouda, takže mi jdem dolů. Každopádně, teďkon už dva další, jo, ale zbraně, jo! Já jsem si vždycky přál zbraně, jako zbraně jsou, protože zbraně jsou cool a kdo by nechtěl zbraně, přeci jenom. Takže, armor points collected weapon points. U koho? Ozora, inventář. Ty varo, skills. Armor. To jsem nechtěl, já jsem nevěděl, co to dělá jenom. Proč? Co tady to? Psychical damage a tady to je... Aha. Pravé je vždycky dobrá volba. Tady to dává. Tohle, protože to nemáme a je to hustý. A nebo nedáme třeba ani jedno. Takže... No, to je jedno nezájem. Všichni jsou značitá, pojďte. Teďko nemáme čas, teďko natáčíme, takže... jsme ve skluzu. Všichni si sem, pojďte. Hádám, že to jen jste močal. Co se stalo s tím, jsem dobrý. Hádám, že močal, když do toho vstoupím, tak ty varu umřu určitě. Ne, zkoušet to absolutně nebudu. Popravdě já bych tam taky nešel. Moc. Tak se rozdělte, hoši. A jako kouzelnice třeba bojovat nebude, jo. Jdeš trošku dozadu, no a vidíte. Jaj, mouš. Jdeš asi dozadu, ne. To je chuj. To je taková chujka, že jsem z toho až chce brečet. No a já už zabil, no tak ty vado, toho jsem to zase udělal. Do nich nejdi, ty chuj. Jdem si bandáž. Kdyby nebyla chujka a neumírala třeba. Kdyby mi neumřeli všichni. Takže to se nepovedlo, takže dáme load, každopádně nezastavené. Jdeme furt, jedeme dál, znova načteme, já se na to napiju, protože už mi dochází z toho dech. Ale graficky vám řekl, že to bude load, save. A graficky se mi hra moc líbí. Je velice, ale velice dobře vyřešená. Ano, je tam truhle, oni jsou bandáže. Já o tom vím. Chuj.
No, ty vado, takže každopádně běžíme. Takže, to bandáže, ano. 4 minuty, tam bylo 5 bandáží. Vy šidiči. Ano, teď se mi to krásně povedlo. Ty dáš země bouch, protože jsem to řekl. Ty dáš nic, protože už jsou mrtví všichni. No ty vado, jdeme. Takže teď dáme další dva chuje. Ty si vezmeš tej toho. Ty si vezmeš tej toho. A... raz, dva, tři. Chybí nám někdo tejto. Tejto nám chybí, já. Já jsem si to to máš takhle daleko, jo. Když ty jdi sem, ty použij. No, ty vole, tak ta hra mi moc nejde. To jsem si zas něco vybral. Takže, teďko, oživte tady toho. Oživte Dariu. Ale oživte Dariuse. Ty chuj, oživ Dariuse. Je to velice silná postava v League of Legends, tak ho musí oživit. Ten má dvě zbraně, tam má jednu zbraň, ten má taky jednu zbraň a ten má taky dvě zbraně. Takže je to prostě cool. Každopádně, my se koukneme nejdřív tady na to samozřejmě. Protože přece jenom kdo by chtěl vidět animaci, že jo. Pak dáme C-čko. Aha, tak ono po té animaci se mi všichni uzdravil, no tak to je super. Jeden armor point, takže dáme i. Dáme si armor. Dáme si magical armor nebo psychical. Psychical je lepší. A weapon si dáme na Titan. Protože, proč ne přeci jenom, že jo. Prostě je to cool, je to hustý. Takže tady budou nějaký ty 4 smrdi, že ano? Jej tam moc. Ty vole. Ale ty půjdeš sem. Co? Ale? Vy jste taky chujové všichni, ty varo. Utočte na ně, dělejte. Ale hlavně počkou, ať nás nevidí. Takže. Se schovej, protože... Tak, protože jsem to řekl, tak se schovej. Takže, každopádně postupujeme dál a to se mi líbí. Hodlám dokončit tuhle mapu. Aspoň teda hodlám. Tak zboč na něj a ty útoč ty na něj. Ty dáš. No prostě něco a dáš to třeba na něj. Ty nedáš nic, protože jsi chuj. A ty máš tu tyč, takže ty dáš tohle. Protože to prostě hustý a řekl jsem to. Takže vypadá to, že... No vy mlátíte taky do ničeho, ty vado, vy jste chujové. Ty se stáhni. Ty jsi taky chuj. No. No do ní. No do hybrida, no. Sláva už je sníh. Konečně, žena uzdravuje muže, nebo lepkou na, to je jedno. Takže, my se vrneme na ty dva chuligány. Jsou to chuligáni, protože jsem to taky řekl. Teď všem necháme doplnit životy, protože jsem to taky řekl. A teď, až se doplní životy, tak asi půjdeme dál. Takže,
Když jdu, tak jsem naplnil, furt naplnil. Takže ten už má tisíc, to mám myslím, že 900 nebo 1925 a teď tam má 700 jenom. Takže, vyběžte do tejtoho chuje. Chuaša. A bíž. A bum. Pic. A bum. Tak úplně všichni musíte jít do toho crossbomena, ne vy chujové. Kam jít teď jako? Jako duva tady li. Jo, vlastně to půjdem, to není tak dlo, to není tak dobrý, to není tak hrozný takhle. Jo, další truhla, já jsem si říkal, tvar, že tady ne. Bandáž, jichu. Codex, a new illustration is now available in the Codex Gallery Selection. Je to nějaký chorlý. Takže, jdeme dál, postupujeme, takže. Hele, tady už jsou tři. Takticky, hele, oni na nás půjdou všichni tři, já to jsem nečekal. Ta chujka půjde co nejdál. A bude střed nějaký ty její kule. Protože jsem to řekl. A teď ten umírá, protože jsem nic neřekl. Ty běž třeba do toho, to není jedno. No, úplně všichni do ní musíte jít, aby to mělo efekt. No. Ty střelíte své koule, no. No super, my jsme někoho zabili. My jsme z toho celý šťastný. My jsme někoho zabili, no tak ty vado. Takže, chýlí, naše cesta se chýlí ke konci, tady jsme to, brána. Ojojoj, ten chýl. Ojojoj. Zdá se, že, no tak zdá se, že zde naše krásná cesta končí, dámy a pánové. Zde končí a začíná nový začátek. Takže. No ty varu, jojojojojojojojo, ty ten už má front. No tak dělej to do něj. Vy jste chujové. Jú, ale vy jste levý. Vy jste víc levý než já, ty vado. A to je co říct. Ty ten chuj se tady zahazuje stejcí, co je. Ty se healní a jdi do něj. Vy se tady, takže ty si vezmeš. Tohle protože nevím co to je, tohle protože je to hustý. Tak a úplně všichni mu byste pomoct, protože to prostě je zabitý. A řekl jsem to. Takže jo, mazec. Je mrtvej, jej. Takže my se tady seskupíme, no a asi půjdu nahoru. No tady jsou kuky, které vádou, jazdvětý. No, hele. Strange, Terrarius, počkej, aha. Můžu jakoby i dál, nebo to se, to samo. Jasně, a můžu mít třeba někoho jiného než Darius. Jo, jasně, to starý mění, jo. Takže my tobě dáme inteligenci, protože je na útok. Tobě dáme Strange, protože je hustej. A to by dáme Agilku. Protože ustá. Find the Scorpion Laboratory. Ty použij tejto. Tak to nepoužij radši. Ty healni a použij to na něj. Chujové. Do něj běžte. No. Tak se mi to líbí, tak, to je krásný. No jo, to se to zabíjí, no tak to je krásný, to ty varu, už mi ta hra začíná bavit. Ale neumírej,
Tyva, no teď jsem viděl už smrdé oči. Takže my tady asi počkáme chvíli u ohýnku a ohřejeme se chvilku takhle. Hezky do prostředka. Takhle. A ty stojíš oni. Takhle hezky čtyři takhle. Yeah. Co mi to spadlo? A to je v pořádku, to může spadnout. Takže všichni jsme healnuti, vidíte, že oni pomáhá. Oh, to bude ta laboratoř. Ale to jsou dva hodně velký chujové. No. No, to vidíte, to nevypadá dobře. Vypadá žalostně špatně. Takže teď tam docela... Ne, teď to zabijte. A ty uteč, ne ženská. Ženská blbá, já jsem věděl, že ženskou do týmu brát, to bude růza. Nic proti ženám, já mám rád. Ale no tak už je mrtvá, už jsou mrtví dva. No tak to jsme v háji. Ale nejsem proto, že muži to zachrání, přeci jenom jsou dva. Ten nic nemůžu udělat, ten může. Jo, já jsem ho není pošlat do oheň. Ty oživtej tu. Viktory? Yeah! Takže dámy a pánové, tohle je hra Constitution, nebo tak nějak. Doufám, že se vám toto video líbilo, že budete sledovat můj kanál dál a že napíšete, jestli chcete další díly z této hry. Každopádně pro dnešek s vámi loučím a čus!